Tě zasměj se. To mě někdo musí vždycky rozesmát. Tak kdo rozesměj. Udělej ten výraz. No. Ale ne, ty co děláš takový výraz. Já už jsem nakažený, vy jste hustý. Ten je to, toho doje, toho. No a! Vy jste úplně geniální. Já chtěla být romantická, teď jsem zase. Ne, bylo to nádherný.